Dobrý večer, vážení přátelé. Dnešním hostem Studia Beta Svobodného rádia je pan Karel Janko a je tedy úplně jasné, že se budeme bavit o ekonomice a o hospodářství. Takže Karle, vítej a přeju ti dobrý večer. Děkuji a vítám u rozhlasových, respektive počítačových přijímačů, abych tak řekl, všechny příznivce a všechny lidé naší dobré vůle. Tak, takže v první řadě jsme se domluvili, ty jsi si na to připravil fantastického spoustu materiálu, který jsme si před vysíláním prohlíželi, takže mohl bys si začít? Ano. Ono to v podstatě bude taková přednáška, protože ty to máš perfektně zpracovaný, tak začni, ať se naši posluchači Takže dozvědí. Prosím vás pěkně, úvodem bych chtěl podat dnešnímu pořadu několik informací. Již jako delší dobu jsem přemýšlel o tom, jaké jsou podmínky pro rozvoj lidstva v této obecné poloze. Dnešní téma není náhodné. Již dávno jsem o tom přemýšlel v souvislosti s děním okolo nás dneska, ale přiměla mě ke zpracování tohoto pořadu až energetická situace, která v minulých dnech nastala. A nikde toto téma není zpracováno komplexně. A nyní k tématu. Římský klub definoval již někdy v roce 1969 podmínky pro zdroje pro rozvoj lidstva. Jsou to voda, půda, kovy, energie a lidská síla. Tak jsem se chtěl na to podívat, jak to prostě s těma podmínkama vypadá. Musím říct, ale že jsem si ukousl velký krajíc. Nejsem vodohospodář, nejsem zemědělec, nejsem geolog, nejsem energetik, ani sociolog. Jsem ekonom. A to je ten spolující článek ke všem těmto problémům a k tomuto tématu. Prostě, všechno souvisí ano, se vším. Všechno souvisí ano. Se vším. Data jsem pochopitelně čerpal z internetu. S řadou z nich byl problém. K dotázanému titulu otázce, kterou si tam člověk položí, se objeví spousta reklam, nebo jsou časově ta data zastaralá, nepřehledná, nebo nejsou dostupná vůbec. A v tom množství těch titulů, který se tam objeví, pod tím prostě to je hnojník. Stáhnul jsem si desítky tabulek a stovky čísel, ale to by nebyl zcela záživný pořad, spíše nezáživný, a proto budu pokud možno je verbálně tlumočit. K tomu přidám i zajímavé perličky. Takže se přistoupíme k těm jednotlivým bodům. Je to skutečně jako závažná věc tohleto, protože jak jsem tušil, takže v podstatě se od toho odvíjí i celá politická situace a ta masírovačka nebo ten boj kolem toho, který nastal a promítá se lidem úplně v jiné podobě. Takže voda. Voda zásoby ve světě. Nejdřív. Vždycky vemu svět a pak vemu ještě tu naši republiku, pokud možno pochopitelně. Skoro 97% veškeré zemské vody je soustředěno v oceánech. Průměrná salinita je ta 35 promilí. Proto se pro použití musí odsolovat. Největší zásobárnou sladké vody jsou pochopitelně na pólech, v Antarktidě především, a pod zemským povrchem se ukrývá asi čtvrtina sladké pevninské vody. Přehradní nádrže všech států akumulují nyní pětkrát více vody než koryta všech světových řek. Čili nasekali se nebo vystavěli se tady. Proto, aby se zadržela přece jenom ta voda, tak se vybudovaly přehradní nádrže a z těch se čerpá. Že se ale zásoby pitné vody ve světě tenčí, ukázaly satelitní snímky NASA z 12.9.15. Odhaduje se, že v roce 2025
bude ve světě trpět kritickým nedostatkem více než 2,5 miliardy lidí. Kritickým nedostatkem vody. Kritickým nedostatkem vody. Stále jsme ještě u té vody. Zásoby podzemní vody ve světě. Podle studie hydrologů nyní kvůli odčerpávání spodních vod vysychá až 21% světových, čili pětina světových toků. Za 30 let to může být 80%. Zvyšující se potřeba podzemních vod představuje tikající bombu. Žízeň lidí a čerpání vody pro všechny jejich aktivity pomalu, ale jistě vysušuje rozsáhlé oblasti země. Podle studie hydrologů, hydrologové uvádějí, že bod obratu, tedy překročení limitu možnosti životního prostředí, už postihl 15 až 20% všech povodí ve světě. Nebude-li se v současnou situaci něco s tím dělat a čerpání podzemních vod bude pokračovat v současných hodnotách, plocha postižených povodí do roku 2050 se bude blížit 50%. Zásoby vody v ČSR, v České republice tedy, to nás hlavně zajímá. Podzemní vody v Česku, podzemní vody a zajímavé informace. Ať se zdá, že máme všichni v této republice přístup k pitné vodě, a to ze zákona, v několika oblastech naší země už hlubinné vrty využíváme na doraz, bez rezervy. Tedy ta jižní Morava, hlavně v úvalech podél toků řek Moravy a Dyje. Problém spočívá v tom, že některé oblasti v Česku jsou v dešťovém stínu nebo v otevřené krajině a ani zimní srážky to nenahradí. Dnes využíváme dokonce větší množství vody, než jsou schopné dlouhodobé srážky poskytovat. K tomu uvádím, že ty podzemní vody jsou napájeny především tajícím sněhem, protože ten letní déšť buď to je spláchnut, anebo v podstatě ta vegetace, která je, ať už jsou lesy, louky, obilniny, nebo prostě ta vegetace letní, ta to stačí v podstatě pohltit. A ostatní se odpaří. Takže právě ty spodní vody, které se čerpají jako pitná voda, tak ty jsou napájeny především ze sněhu, nebo téměř výlučně ze sněhu. Čili to přináší ten sníh. Nadzemní vody jsou to především vodní zdroje z řek a přehrad, používané v zemědělství a průmyslu, včetně recyklované vody z čovky. Tady je ovšem problém jejich kontaminace těžkými kovy a rovněž kontaminace hormony. Ano, jo? Ano. Takže já už se celkem ví o tom, že dochází k transmutaci rybích samců na samice, a to, co jsem si ještě dozvěděl, ty estrogeny, ty nám přispívají na růst prostaty. Takže takovéto perličky k tomuhle tomu jsou. Jenom jak se to tam dostává do těch vod, je to z hormonální koncepce. Protože kromě té přirozené. Tak ale ta hormonální umělá koncepce pro ženský, tak ty to vypouštějí do odpadních vod, záchody. A to se nijak nečistí, nejde vyčistit. No a tím pádem se tam dostávají tyhle ty hormony, třeba ten ženský estrogen, tak se dostává do těch spodních vod. Takže teďka poměr vody využití v průmyslu a v domácnostech. Ačkoliv jsem pátral po poměru konkrétního využití vody občanů a využití vody pro průmyslovou a zemědělskou výrobu, nejsou tato čísla nějak dostupná. Prostě jsem se nedopátral. Na osobu, ale to vím, je vyčísleno, ne takhle, na osobu je vyčísleno 110 až 120 litrů vody na den, snad jako celek, protože běžná spotřeba se počítá cirka 40 litrů. Průmyslová a zemědělská produkce by pak spotřebovala dvojnásobek toho. Jo? Čili ta hlavní pochopitelně je ta průmyslová a zemědělská výroba.
Ale pozor, zpráva z 21.7.2020 říká, že rok 2020 se zřejmě zaryje lidem do paměti. Kromě nepříjemné koronakrize zažívá ji letos také proti posledním rokům Češi netradičně chladné a deštivé počasí. A zatímco v posledních letech trápilo českou krajinu sucho ještě v dubnu 2021, jak psali novinové titulky, o nejhorší situaci za posledních 500 let, je již v červenci toho 2020 většina podzemních vod v normálu. A samozřejmě to bylo údaje z roku 2021, tohleto. Ano. Že a ten rok 20 a 21 byly deštivé, no, studené. No, no, no. A já jsem to taky četl, že v podstatě až na určité výjimky tu Jižní Moravu, ano, takže tak tam že to, se to doplnilo. To doplnilo tak. Ano. Takže to zaplať pámu, aspoň u nás, v té republice. Ano. Závěr této kapitoly. Ke každé kapitolu já dělám prostě takový stručný závěr, co teda s tím. Vody je sice konstantní množství, ale je také nerovnoměrně rozložena k využití jak na země kouli, tak v naší republice. A je trvale kontaminována na pevnině i v moři. Proto k ní nemá velké množství lidí přístup a je limitem i pro výrobu, pro průmysl i zemědělství. Trestuhodnou záležitostí je ovládnutí tohoto přírodního bohatství zahraničními společnostmi viz Veolie. Ano. To by prostě přírodní bohatství, jak já dávno tvrdím a tady taky kolikrát, přírodní bohatství by nemělo být privatizováno. A mělo by být v našich rukou. Tak. A jako dodatek, no zaplať pámu, ty města, které si ponechali vlastnictví zdroje, včetně těch vodáren, ve svých rukou. A jako dodatek k tomuto bodu jeden příklad s odtokem vody je z Brandýsa. Svého času někdy v roce 2003-2004 byl trvalé nedostatek, respektive stížnosti na nízkou hladinu ve studnách, ve Staré Boleslavi. Byly stížnosti mezi sousedama, byly stížnosti prostě na město, že město odčerpává, že město prostě nezachází dobře, že to. Takže nechalo město tenkrát udělat, a byl jsem u toho, město nechalo udělat hydrogeologický průzkum, a co se nezjistilo? Hladina Labe, a právě na to se upozorňovalo, že hladina Labe je poměrně vysoko vůči terénu, že? Tam celé oblasti jsou prostě houšky, kde jsou pod hladinou dokonce ty pole. A přesto prostě tam byl nedostatek vody. Takže přišlo se v podstatě na to, že je koryto řeky Labe zajílováno a nepropouští do okolí do břehu vodu. Prostě. Takže trvale tam klesala hladina vody ve studnách až dokonce 6 metrů pod touto hladinou, pod touto úrovní. Jo. Druhý takový, co jsem si tady jako připravil, to je z naší republiky, bylo tohle, to je ze světa. Jestli dovolíš tomu Brandýsu. Protože jsem tam tehdy byl, a protože jsem byl postižen tou ztrátou vody, takže jsem byl členem té komise městské, která to zjišťovala. Nejvyšší příčina úniku spodních vod byla povolená hlubinná těžba písku ve třech pískovnách. Přičemž ta jedna pískovna byla na praporci, nad praporcem, v lese, kde se kvůli tomu vykácelo spoustu hektarů lesa, a tam byla původně potvrzená těžba pouze, a bylo to na rozvodí, je to na kopci a tam bylo rozvodí zrovna, jo. Ta byla původně povolená metr nad hladinu spodních vod. A přišla salamová metoda. Za chvíli povolení 2 metry pod. Jo. A za chvíli přišlo povolení
tak hluboko, dokud dosahuje ložisko písku a dokud dosáhnou ty korečkový bagry. No. Takže oni to začali čerpat, narušili to přirozené rozvodí, to znamená, že ta voda tam tekla směrem do jízery a směrem do lavé a tím pádem se narušil ten spodní tok ty vody a právě v té oblasti, na tomto rozvodí, přišli ty lidi o vodu. Je to něco přesně stejného, jenom pro ilustraci našim posluchačům, jako teď je u dolu Turov v Polsku, kde se narušily ty spodní vody tak, že vysychají studny. Tak, abych pokračoval. A mám tady ještě jeden takový hrůzný příklad. Před 10 lety, nebo kdy jsem byl na Krétě, v Heraklionu. Okay. Na Krétě je to. No. Ergot. Na Krétě. Na Krétě, jasně. Kypr, Kréta jsem teďka motal. Na Krétě. A když jsme vylétali z toho z letiště, tak člověk je v 500 metrech, jo, a je nad mořem už, jo. No ke vší hrůze, představte si, prostě oni schazovali kilometr od pobřeží. Balíky ty od toho odpadu, co tady se vyváží na ty skládky, no, tak oni to tam házejí do moře. Zrovna tak ty kanalizace, jestli si někdo myslí, že tam mají čističky odpadních vod u těch hotelů na tom pobřeží, tak je na omilu prostě. To jde všecko do moře. Ano. Ale tady ještě přece jenom se na to, protože se na to dbá trošičku. Nejhorší to je v Ázii, v jihovýchodní Ázii, kde v podstatě jsou z řek, jsou koryta plná plastů, který teče do moře. No, samozřejmě, to tam házej, prostě tyhle ty do moře plasty. To házej do moře. Házej to do moře, pak se tím ty verliby tam dusej, no, že jo. No, no. Tak pokračujeme, prosím vás, pěkně. Dalším tím atributem toho limitu rozvoje je půda, jak jsem říkal. Národ, který si zničí svou půdu, zničí sám sebe. Prohlásil v roce 1937 Franklin Delano Roosevelt. Přibližně 70% zemědělské půdy obdělávají lidé, kteří ji nevlastní. Čili jsou to ty... Korporace. Korporace, ano. Organizace Spojených národů pro výživu a zemědělství, založená v roce 1945, pravidelně hodnotí stav odrůd, plodin, plemen, hospodářských a domácích zvířat, ryb a jinými lidmi využívaných mořských organismů a lesů, a to ve světě i na jednotlivých kontinentech. Je s podivem, že OSN a další světově působící mezinárodní organizace až doposud nevěnovali odpovídající pozornost jedné z klíčových složek prostředí, to je půdě. Co ohrožuje nejvíce? Zpráva půdu. Zpráva FAO není zrovna radostným čtením, zatímco výnosy plodin ve světě od roku 1960 se zdvojnásobily, rozloha orné půdy vzrostla ve stejném období jen o 8%. To podle mýho tam je otázka tohoto kácení těch lesů v Brazílii, kde jsou ohromné plantáže na vyrubaných lesích. Jo. Mnohdy necitlivá... Tam se pěstuje ty olejové palmy, právě kvůli tomu palmovému oleji. Mnohdy necitlivá a na produkci zaměřená intenzifikace zemědělské výroby může významně snižovat množství a kvalitu půdy. Vista Amazonie. Tak, teďka přeskočím nějaké... Jak té půdě ještě, jo? No, ne, já jsem ještě neskončil. Takže jenom krátkou době, ale nevím, co tam budeš mít. Nejhorší je, že dneska se v rámci Evropské komise a šíleného Green Dealu a šílený Grety Thunbergové, tak se tlačí na omezování živočišné výroby, ale jakmile nebude dostávat ta půda chlévskou mrvu, tak ta půda bude během 20 let v podstatě hlušinou, na tom neporoste nic. To oni si neuvědomujou. Že je to v podstatě jenom na těch umělých hnojivech. Na těch umělých hnojivech a v podstatě se to, tam se veškerý ten humus ztratí, ty živiny tam nejsou. Takže ty budou neplodný, ty pole potom už. Takže hodnocení světových půdních zdrojů není jen pověstnou zdinářku. Politikům řídícím pracovníkům i široké veřejnosti se nabízí
celá škála opatření, kterými si mohou neradostný stav půdy na zemi zlepšit. Patří mezi ně uplatňování metod zemědělské výroby nepoškozující půdu, a to jak soukromými, tak veřejnými vlastníky různých generací, a přijímání odpovídajícího zákonodárství, taky aby k tomu bylo tedy další výzkum půdy a získávání podpory veřejnosti i cílových skupin obyvatelstva. Na rozdíl od vody je zemědělská půda jednoznačně lokální, tedy národní záležitostí. Proto si s ní zatím můžeme, nebo mohli bychom dělat, co chtěli. Podobně jako je to s daněma. Ano, dostanu se k tomu. Na rozdíl tedy v České republice orná půda představuje 70% výměry veškeré zemědělské půdy a tato výměra se pomalu, ale každoročně snižuje. K tomu jsem našel zajímavý údaj o tvorbě orné půdy. Za život zemědělce, vážení, představte si to, přibylo jen 7 mm ornice. Za život, jeden život 70 let, dejme tomu, jenom 7 mm ornice. Pokud se ale o ní starají, pokud tak se tam nedodávají živiny, ano, formou hnojení, tak se tam nevytvoří ani těch 7 mm. Takže nechtěl jsem tomuto údaji vůbec věřit, prostě, že to jde tak pomalu, ale ono je to tisíciletí budovaná, zemědělská půda orná. To mi tady říkal před asi 6 lety tehdejší senátor Veleba. Jo, takže teďka si dovolím vždycky několik čísel, protože jsou důležitá. V roce 1920 činila orná půda v České republice 5 milionů hektarů. V roce 1950 to bylo ještě 4,6, v roce 90 4,2 milionu hektarů a v roce 2015 2,9 milionu hektarů. Takhle to šlo. Rapidní úbytek orné půdy. Ano, ročně nám ubývá cirka 2,5 tisíce hektarů a naopak za 25 let bylo 2000 hektarů znova zalesněno a 5000 hektarů zastravněno. Ale to je za 25 let, čili proti těm 2,5 tisícům hektarů, které ubývají, je jen 300 hektarů, které přibývají. A ještě navíc to přibývá zatravněním lesy. To je, ale já jsem četl studii nějakého klimatologa, Cílek, nebo jak se jmenuje? Cílek, ano. A ten tam prohlásil, že on je to Cílek, ano. Cílek, myslím. Ano, ano. On tam říkal, že v roce 2050, pokud bude ten vývoj toho klimatu postupovat tak, jak postupuje, a to nehrozil žádným oteplením, že jo, to je přirozený výkyv v země, v chladnější a teplejší období, ale že se bude potřebovat na jednu tunu potravinářských plodin bude potřebovat dvojnásobný množství hektarů nebo plochy půdy, protože ta půda takhle rapidně ztrácí úrodnost na tu životaschopnost. A to je nebezpečné. A my si tady děláme ještě to, že na zelený louce, tam, kde si byly půdy kvalitní, třeba tam byla nejvyšší bonita, kolem Prahy, tak jsou tam, podívejte se na to, jsou tam skladiště. Láďo, aby jsme se dostali dál, já se obávám o ten čas, hlavně v té první hodině. Současný stav, a teďka bohužel zase musím řadu čísel uvíst kolem zemědělství. Jo. Současný stav českého zemědělství a údaje mám z roku 2020, jak jsem předeslal, prostě některé údaje jsou starší, tak jak se je člověk sehnal, ale tyto jsou skutečně z roku 2020 ve srovnání s rokem 1990, mám tady ty údaje. Takže skot v roce 90 3,5 milionu, v roce 20 1,5 milionu, 40%. Nějaký ty drobný nechávám stranou. Dojnice 1 200 000, teďka 357 tisíc. Hovězí maso v tunách v roce 90 509, v roce 20 164. Mám tady pochopitelně i mléko, kolik se produkuje, taky katastrofa.
A navíc ještě vyváží to mléko, že jo? I když ho to je takhle málo, ale za to nám dodávají nazpátek, že? Z jižních Čech. Stavy prasa. V roce 90 4 miliony 790 tisíc, v roce 20 1 400 tisíc. Jo? 29% to je. Prasnice 27%. Ano. Vepřové maso v tunách 38%. To je katastrofa. Tohleto. Já bych ten i zbytek, Babiše spráskal. Ten zbytek nám dovážíme. Ano, to samozřejmě. A platíme. A netušil jsem, vážení posluchači, že je to takto katastrofální. No. V momentě, kdy, a právě, že mě k tomu přinutila ta energetická situace, ke který se dostanu. Ta energetická situace v momentě toho lockdownu, nebo koronavirový? Ne. Když klekne elektro. Blackoutu. V tom momentě, když my jsme úplně nahraný. No jistě. Jo. Já to tady říkám už 2 roky. Takže totéž mám tady čísla za o výměrách zemědělské půdy, to je na 82% za tu dobu. Jo. A podle toho teda to vypadá i ta celková situace. Žádná rozvinutá země nepřipustila takový vývoj, který u nás nastal. V případě vypuknutí konfliktu či přírodní katastrofy je obyvatelstvo bez dostatečného množství mléka, mléčných výrobků, masa, vajec, ovoce, zeleniny, ale i brambor. Jo. Z tohoto tedy závěr toho odstavce. Z hlediska globálního rozměru je zajištění potravin pro všechny obyvatele problematické. Jak jsem v předchozím odstavci uvedl, za 60 let, čili 1960 až 2020, se sice zvýšila produkce potravin na dvojnásobek, ale počet obyvatel se zvýšil na trojnásobek, konkrétně z 2,6 na 7,8 miliardy lidí. Značná část kritiky se týká i českého zemědělství, a to pasáž, která se týká nevhodných osevů, vlastnických vztahů, důsledků dotací a vlivů deformovaných obchodních vztahů. Jo? Čili ty dotace jednoznačně ve všech oblastech narušují ten vztah a tu situaci zhoršují. Oslabování přísunu organického hnojiva do půdy po dlouhá léta působí na snižování úrodnosti půdy a její devastaci. Ještě přidávám přidělování dotací, které hrubě narušují princip rovnosti hospodaření v EU. A to, co je nesmírně důležité, je otázka soběstačnosti obyvatel této země. Vyplácet někoho za to, že neoseje, nevypěstuje, nedodá, je patologické. A platí to s dotacemi obecně. A jen tak na okraj konstatuji, že pěstování geneticky upravených plodin je v Evropě stále zakázáno. Na rozdíl od očkování geneticky upravenou látkou. Takže to je to ta půda a to, co se k ní vztahuje. Nikdo si to neuvědomuje, ale to je tragédie. Ano, právě jako bohužel ta statistika a ty čísla, jak se říká, statistika hovoří, tak tady hovoří dokonale tedy. Já jsem tady měl toho Aleše Přichystala, který píše knížky Jak přežít, a tím jsme se tím zabývali, on se s tím zabývá vědecky, tak oni, tyhle ti lidi kolem něj, tvrdí, že kdyby tady byl v České republice blackout úmyslný anebo přirozený, tak tady do tří dnů, kdy nepoteče voda, nebude svítit nic, nebudou otevřeny obchody, se začne rabovat a zabíjet kvůli potravinám a vodě. Ano, ano. No v tom momentě prostě nejdou čerpat a nejde nic. A na druhou stranu, kdyby nám ty řetězce nadvýší nějaký rozkaz někoho, kdo to řídí, přestali dovážet potraviny každý den, za týden je vykoupený
každý market. Samozřejmě. A nemáme co jíst. Co jíst, jistě. Protože si tady nic nevypěstujeme. No, to je ta katastrofa, že dřív aspoň za protektorátu se jezdilo na venkov a lidi teda kšeftovali a směňovali, no, že jo. I, protože se dovolujeme chovat aspoň ty králíci. No jasně, za nepovolenou porážku prasete bylo trest smrti, teda, no, mimochodem. No. Tak jdeme dál. Takže prosím vás pěkně, dalším tím bodem, který ovlivňuje ten rozvoj lidstva, jsou kovy. Nebudu uvádět všechna ta čísla, která tady mám, ale to hlavní je skutečně to je ocel, železo. Země, které mám tady čísla, které produkují to železo, Čína, Japonsko, Indie, Spojené státy, produkují to svoje nějak a ještě k tomu prostě dovážejí a ku podivu, přestože ty Spojené státy jsou na přední linii toho ty výroby, tak ještě k tomu za 50 miliard dolarů dovážejí. Dováží i Německo, dováží Čína, dováží Jižní Korea. Všechny tyhle ty průmyslově rozvinuté země mají nedostatek kovu vlastního. Jo? Takže to je takový přehled těch tabulek, které tady jsou. A my jsme asi na 25. místě. My jednak dovážíme, jednak vyvážíme železo. Je to zhruba 50-50 a je to, i když je to nějakým způsobem dotováno, tak z dovozu, tak jsme nějak prostě, jsme na tom podstatně prostě hůř s tou výrobou železa, než to bylo za minula, no, což je logický, protože Kladno nejede, že jo? Ostrava jede na půl. Ostrava jede na půl, jasně. Takže tyhle ty města, které byly vysloveně na tom hutnictví založené, tak prostě nejsou dneska už, no. Takže to je tak tomu železu. Ostatní kovy. Výroba a spotřeba mědi. Měď je pochopitelně. V roce 73 byla celková produkce rafinová mědi 3000 tun a růst roční produkce činil kolem 4% a od roku 97 se produkce rafinované mědi vzrostla na 1,35 milionu tun na 16, čili trojnásobně. No, ne, to je víc ještě, to je šestinásobek, sedminásobek. Největší výrobci rafinovaného mění v roce 2005 bylo Chile, ku podivu. Dále Čína, Japonsko a tak dále, prostě Rusko, USA. A v posledních letech stále světová produkce rafinované mědi jako celek roste, pochopitelně tak, jak roste výroba všeho v podstatě, tak to je potřeba na tohleto. Hlavními spotřebiteli mědi jsou Severní Amerika, Západní Evropa, Japonsko a Čína. A tady mám takový jeden, zase takovou perličku k tomu, jak je to navázané na sebe. V roce 1962, ta perlička, ano, k tomu. V roce 1961 nebo dva se zhroutila třetí pětiletka. Tenkrát se vlastně narušily šachovnicové tabulky, kdo o tom něco ví. Prostě je to tabulka tak, jak se podíváte na šachovnici, a nebo ještě lépe řečeno na výsledky turnaje. Když se dělá turnaj, tak ty sportovní klub ten a ten, jo, s dalším a dělá to takovou tu šachovnicovou tabulku. A já mám takový pocit, že tenkrát se to právě zhroutilo na mědi. Protože nemáte-li měď, nemáte elektromotory, nemáte spojovací materiál, jo? A elektrotechnika. Veškerá elektrotechnika byla na tom mědi, ta nebyla v tom mikro. Měl tam třeba při výrobu rádií. Tak. Takže a tenkrát se dovážela, nebo hlavním producentem mědi byla Bolívie, nikoli v Chile, jak je to dneska, ale tam byly velký doly na měď, na měděnou rudu.
A tak jako, jak se ty revoluce přeháněly, že jo, tak prostě zřejmě byl nedostatek mědi tenkrát a je skutečně na, v takové paměti mám, že to byl jako důsledek toho krachu ty pětiletky. V každém případě se narušily šachovnicové tabulky, čili vztahy materiálový i finanční mezi jednotlivými rezorty. To je stoprocentně tohleto, jo. A ještě takhle k tomuhle tomu. A od toho roku 62 v podstatě jsme dospěli až k 68. 5 let to trvalo prostě. Jo? Ten vývoj toho, jak se to promítlo do té ekonomiky. Takže dalším jsou tedy molybden, chrom a mangan jako legující prvky, křemík jako zdroj pro výrobu polovodičů, ale stejně taky v současné době je omezení výroby ala ty čipy do automobilu, že jo, a do ostatního toho. Najednou prostě někde něco krachne a celý odvětví stojí. Celé prostě odvětví stojí, no. Ano. Čili to je to nebezpečí zase na druhé straně. Křemíku je všude dost, že jo, ale jeho výroba prostě si v tom momentě nějak pokulhává, tak to vidíme na tom automobilovém průmyslu. A nejenom na něm, ty čipy jsou do všeho možného. Ty jsou do každého dneska, do každé elektroniky. Závěr teda této kapitoly. Je zcela jasné, že kovy a zvláště ocel jsou již od doby železné jednou z hlavních podmínek rozvoje lidstva. Z přehledu, který jsem uvedl, je zřejmý, že jeho strategický význam a také to, že jakékoliv omezení jeho distribuce, tedy těch kovů, anebo výpadek, může totálně narušit byť jen krátkodobě hospodářský proces lidstva potažmo států. Takže to je k tomu, k těm kovům tohle. A pokračujeme energiema. Jsou velmi zajímavé. Jak je všem zřejmé a jasné, má energie nepopiratelný význam a také řadu zdrojů pro uspokojování lidských potřeb a společenských činností. Tyto energetické suroviny jsou pak zdrojem pro výrobu elektřiny a tepla. Jde například, ale i chemie, že? Jde například o černé a hnědé uhlí, zemní plyn, lehký topný olej, uran, ale také obnovitelné zdroje. Těm se řadí zejména sluneční záření, vítr, voda, biomasa a jiné drobné. Uhlí je po dřevu nejstarší zdroj uhlí. V současné době je na energetické energii závislá veškerá infrastruktura ve světě. Bez elektrické energie si prakticky nedovedeme současný život představit. Je třeba si uvědomit, že elektrická energie v síti neustále obíhá, ale nemůže sloužit jako zásobník. To jsou jenom na to baterie v autě a ve svítilnách, ale nikoli ve velkém. Současně nesmí být do sítě přidáno větší množství energie, než je jeho spotřeba. Udržet takový systém v rovnováze je velmi obtížné. Tato situace se vyhrocuje se zaváděním dalších nestálých zdrojů elektrické energie, jako jsou větrné elektrárny a fotovoltaika. Pro zajištění rovnováhy výroby a spotřeby energetické energie v zemích EU byla vytvořena celoevropská síť. Největší problém s rovnováhou v síti způsobují větrné elektrárny na severu Německa. Ano. Přebytek elektřiny vyrobené v Německu byl převáděn do sítě v Polsku nebo k nám. Přitom my máme dlouhodobé statistické strategii ve strategii stále 10 až 15% kapacity elektráren navíc k dispozici, abychom předešli úplnému přerušení dodávek do sítě na našem území v důsledku nadbytku. Museli jsme za 1,5 miliardy korun vystavět speciální transformátory mezi tím Německem a náma a ty brání přenosy nadbytku energie z větrných elektráren do naší sítě. Nicméně západní Evropa od nás odebírá více energie, než nám dodává.
jev, kdy dojde k úplnému kolapsu, se tedy nazývá ten blackout. Podíl, čili toto narušuje, hrubě narušuje prostě, a to se ještě dostaneme k těm platbám za to, jo, narušuje celkový systém, prostě celý ten Green Deal jejich a ta zelená blbost. Podíl jaderných zdrojů, teďka ten podíl, který u nás zaujímají jednotlivé zdroje. Podíl jaderných zdrojů na výrobě elektřiny v České republice v roce 2021 podle dat činil 37%, podíl hnědého uhlí 34%, plynové zdroje dodali 10%, solární elektrárny 5%, vodní elektrárny 5% a černé uhlí jen 4%. A když to člověk dopočítá, tak schází ještě 5%, a co to jsou ty nástřešní soláry a tepelná čerpadla. Ale ta jsou napojené, ale i ta jsou napojena na zdroj. V momentě, to je ten omyl, tohleto, ty tepelný čerpadla, které si tady lidi udělali do bytů nebo i jinde tedy, do kanceláří třeba, tepelná čerpadla ze země nebo ze vzduchu, tak ty potřebují elektriku. Jo, on dodá teplo sice. A teď je jen otázka z drahoty, jestli z ty země dostane jako víc těch kilowatt, než ho to stojí ten proud do toho. Jo? To je velice, velice ošidný tohleto. V momentě zdražení toho, to, co se stalo teďka, tak můžou ty čerpadla prostě... No ne, ale oni taky chtějí, vem si, že teďka už jsem četl, že Americe už se nesmí stavět nový baráky, kde by byla přípojka na plyn, a to tež se uvažuje v Evropě, a dokonce nevím zjistě, jestli už to náhodou o tom ne, Evropská komise neuvažuje, že povolení k stavbě už budou pouze bez přípojek na plyn. No oni vidí proč, ale to je otázka politická, tohleto. No ne, ale taky oni chtějí zrušit ten plyn. No to chtějí zrušit, ano. Tak, jedeme dál. Takže já jsem teďka udělal výčet toho, jak asi vypadá ty zdroje elektřiny, procentech, kolik toho, tak třetina, více jak třetina je z jádra, necelá třetina nebo třetina procenta z uhlí a tak dále, plynové zdroje a další ty soláry. A teďka tohleto závisí všecko na těch povolenkách, o kterých se mluví, a jenom takhle cena za tunu vypuštěného CO2 v eurech v roce 2009 činila 5 euro, květen 13 16 euro, květen 17 30 euro. Na to leze. A prosinec 21 skoro 90 nebo 90 euro, jo. Přitom Evropa produkuje jenom 8 až 10 % CO světa. Co za tím blázněním je? To je politika tohleto. Oprostit se pochopitelně od plynu, ale že celý svět na to kašle. Jenom my lezeme do toho chomoutu. Navíc teď jsem četl, jak byla ta vybouchla ta v tom moři ta sopka, tak bylo vidět na videích, jak se tam vytváří ten nový ostrov a lítá to magnoven. No. A z toho šel kouř šílený, 20 km vysoký sloupec ohromného kouře. A tam bylo napsáno, že to do ovzduší vypustilo tolik CO2, jako všechny auta v Evropě za rok. Jo, jenom za ten týden, co to nebo 10 dní, co to tam takhle soptilo. Ano. Tak a jdou s těma autama k brdičku, je to jenom obrobování prostě a zotračování lidí. 8 až 10% exhalací vypouští Evropa a 90%, 92% celý svět, který na to kašle. Ano. Teď my si podřezáváme ekonomický větev pod sebou. Ale oni to musí vědět, já nepochopím to. Oni to vědí, oni chtějí zničit Evropu. Zničit Evropu, ano. Takže to jsou ty ceny těch emisních povolenek a kolik stála ta elektřina je. Jo, to jsem neřekl ještě vlastně. V roce 2018 33 euro za megawattu, v eurech je to 1938, 2057 a 2021 už stála při ty špičce 163 euro za megawattu, ale
V roce letos už je to na 120, na zpátek trochu. Počítalo se i s větším ještě nárůstem. Prodej, a teď ta zajímavost, a nákup elektřiny provádí se na energetické burze v Lipsku. No to je to svinstvo. Tak, čili to zavedla Evropská komise, tohleto, má proto orgán ETS, se to jmenuje, a já jsem pátral po tom, kde a kam jdou ty peníze. A ono se to stahuje v tom Lipsku, kde jednak dávají ty povolenky a ty povolenky jsou v podstatě na ty emitory toho kysličníku uhličitého a těch exhalací, což jsou pochopitelně teplárny, ty cementárny, výtopny a prostě ty hutě a všechny tyhle ty větší. Co mají komíny, jo. A co mají komíny, jo. Ale oni zároveň s tou povolenkou zaplatí člověk nějaký poplatky a energetická burza je trh s energetickými produkty zprostředkovávající nákup a prodej elektřiny, zemního plynu a emisních povolenek. Je určen registrovaným licencovaným subjektům, což jsou to, co jsem říkal, ty výrobci, které uhradí jednorázový účastnický poplatek, dodrží pravidla energetické burzy, čili to je ta povinnost, a platí měsíční poplatky v související se službami a vypořádáním toho obchodu celého. Jo? Nehoráznost tohleto odstřihnout od západu nás, protože my je nepotřebujeme. Na to, abychom tam dodávali za korunu 61 kilowattu, jo, kilowatthodinu, a oni nám to prodají s povolenkama za 16 korun, na to je určitě nepotřebujeme. To je, se s těma povolenka kšeftuje, že to je úplně na nic. Firma, která je bohatá a má větší vypouští víc CO2, tak si koupí od někoho, kdo to ušetří, tak si za to za peníze koupí. Ano. A na ekologii se kašle, vypouští si to dál, ale koupí si povolenku. Je to jenom na vydělávání peněz a na ničení státu. Na nic jiného to není tahle ta ještě burza. Ještě na jedno jsem přišel totiž. To, že z toho výdělku, které ta burza má, tak platí v podstatě třeba výstavbu solárů. Jo? Takže Německo si tamhle postaví větrníky, postaví se celý pole toho a je to z těch našich peněz. Ne, ano, přesně tak, my jim to platíme. Jo? Ano. A ještě jim dáváme za pachatele, za hubičku. No. Takže proto říkám, odstřihnout se o tom, my bychom rozhodně na tom nebyli hůř. Teď je otázka jenom té budoucnosti, co je sice ta jaderka postaví nebo ne, jo, protože ty blázni rusofobní prostě mermomocí to chtějí zadupat do země. Jo. A tady není jiný ten, podívejte, co se dělá s tím plynem, že jo. Takže jak jsem říkal, nehoráznost je to a odstřihnout se od západu. Dalším z těch zdrojů je ropa. Je zcela jasné, že po uhlí je ropa druhým ze tří základních zdrojů energie. Kolik ropy listů ještě zbývá vytěžit? Na tuto zdánlivě jednoduchou otázku dnes neexistuje jednoznačná odpověď. Důvodů je celá řada. Ropné velmoci mlží o stavu svých zásob, jsou nacházena nové naleziště, která zase zvětšují tu možnost, vstupuje do toho politika a objevují se nečekané teorie o samotném vzniku, tedy i možnosti využití černého zlata. Optimisté versus pesimisté. Zatímco podle pesimistických odhadů vystačí lidstvu zásoby ropy na několik desetiletí, optimisté hovoří o několika stovkách či tisíce let, nebo dokonce o tom, že ropa nikdy nedojde. To je ovšem nesmysl. Liší se i názory na to, co se stane, až se začnou zásoby ropy tenčit. A to je ta polovina zásob v zemi, ke které, když se dospěje, tak pak už půjde do tuhýho. V
prognozách se tak můžeme setkat s katastrofickými scénáři popisujícími globální ekonomickou krizi a kolap celé civilizace, ale i s optimistickými odhady, podle nichž bude ropa bez problému nahrazena jinou surovinou nebo technologiema. Dostanu se k tomu dál také. Největší záhadou jsou ropné zásoby Saúdské Arábie, který tají tedy ty své zásoby. Největší zásoby ropy současně země s největšími ropnými zásobami je ta Saúdská Arábie. Kdy dojde ropa a co se stane? Za 30 let optimistická verze 65, ale pak to těžko předvídat. Plyn jako třetí zdroj energie. Celkové zásoby zemního plynu se dnes odhadují na 500 miliardy kubíků a ve srovnání s rokem 96 ještě stouply. Největší zásoby zemního plynu se nacházejí na území Ruska a Středního východu. Odtud se dopravuje, kromě nějakých drobných z Norska ještě, tak se to dopravuje do Evropy. Problém my jsou politické mezi Polskem a Ukrajinou, to je ten ropovod Jamal, který vede původně z Ruska na Polsko a z Polska jak do Česka, tak do Německa. A to tam se, nebyl Jamal, to byla družba. Družba šla jihem na Bratislavu, jo? Ale ten Jamal jde přímo přes Bělorusko do Polska a do Německa. Polska a do Německa, ano, ale nejde přes Ukrajinu. Nejde přes Ukrajinu. Družba šla přes Ukrajinu. Tak, ano. Chyba, jestli jsem uvedl, Jamal nejde přes Ukrajinu. Takže, protože Ukrajinci kradli a nechtěli platit za to, tak se to zavřelo, takže to dostáváme přes Německo vlastně. Má se vybudovat ta jižní větev, že jo, přes to Černé moře, ale ta zajímavost, která v současné je, a nevím, kolik lidí to pochopilo, to, že oni v podstatě souběžné plynovody jdou tam ze severního Uralu, že jo, to je Jamal, to je poloostrov tam, tak jdou jednak přes to Bělorusko-Polsko do Německa, a druhá větev jde přes ze stejného zdroje, jde přes Baltské moře do Německa přímo, aby obešli to Polsko. No a prostě Polsko, protože je na dně s plynem s přímýma dodávkama, nebo válčí s Ruskem vlastně, že jo, politicky aspoň, tak jim v podstatě oni uzavřeli, sami sobě si uzavřeli kohoutky s Ruskem, toho Jamalu, a odebírají plyn přes Baltské moře, které vede do Německa, a z Německa protiproudem vlastně do Polska. Proto oni píšou v novinách, že Jamal v plynovodu teče opačným směrem. Opačně, ano. No, protože přes Polsko to nejde. Jo. Ty to mají zavřený, tak aby Poláci měli nějaký plyn. Ale tady jsem četl, že zásoby plynu v evropských zásobnicích jsou teď začátkem ledna na polovině svých kapacit. To, co si v podstatě nasmlouvali jednotlivé státy a jednotlivé společnosti, které ty státy zastupují s Ruskem jako dodávky, tak dostali. A naopak ještě asi o 10% víc to Rusko dodalo, než to. A dokonce Putin řekl, že jim dodají ještě víc za nezvednuté ceny, za původní ceny, když o to požádají. No, takže, protože si Německo, milý Německo, v uvozovkách zrušilo jaderky, ruší si plynový elektrárny, že jo? No tak prostě je na tom takhle, jak je. Chtělo by všechno ze zeleného toho. A ještě navíc se tam dostali teďka zelený do parlamentu, že jo? Bude to mazec teda. Tak a mám tady další jako zajímavost tohle, a to je třetí zdroj energie, a to je respektive toho plynu, a to je břidlicový plyn. To je velmi zajímavá záležitost a je zajímavá i pro nás, jo? Břidlicový plyn se nachází v Evropě obrovské množství. Ale
ten břidlicový plyn, který by stačil potřebu Česka na 60 let, jo, a jeho závislost na importu by se zrušila. Píše o tom i Financial Times odvoláním na studii vládní agentury a pod zemí je až 17 bilionů v Česku, bilionů krychlových metrů plynu. Jeho těžba je ale problematická, velice problematická z hlediska životního prostředí. Základní faktory, které to potenciálně ovlivňují, je vysoká spotřeba vody ve fázi štěpení, její přeprava na místo vrtu a jejich hydraulické štěpení, zvýšené emise výfukových plynů a podobně. Ukládání vyčerpané vody s gely a propantovým pískem, nevím, co ten propant je, tedy to jsem se nedozvěděl, po hydraulickém štěpení v utěsněných odkalištích. Je potřeba zajistit monitoring a hermetičnost a zamezit průsakům. Používání výplachových a štěpících chemikálií, které jsou k tomu potřeba, a nakládání s těmito materiály. Zvýšená zátěž dopravní v té oblasti, těžkotonážní auta, četnost jejich jízd, dopad na kvalitu komunikací a potenciální kontaminace spodních vod a nebezpečí kontaminace vod metanem. V jednom článku, který jsem si k tomu stáhnul nebo který jsem si přečetl, tak je také to, že v Americe, kde začali s tím břidlicovým plynem těžit, tak se jim objevila v pitné vodě, se jim objevil metan. Takže ta voda hořela. Ano. Jo. A nejenom to, protože máme už před 8 hodinou, tak si to nechne po přestávce. No. K tomu těžení břidlicového plynu ze Spojených států, tak tam v oblasti, kde to těží, tak tam seismografy zjistili enormní nárůst takových minizemětřesení. Protože jak se to vyčerpává, dokonce jsem tam někde četl, že jich je až 70 za den, těch mini zemětřesení. Ano. A neví ano, se, taky. Proč to je a aby se to neudělalo jedno velké. Já se k tomu teda vrátím, k ty technologii se vrátím po přestávce, protože to je jako velmi zajímavá věc, tohle to nebezpečná věc. Jistě, samozřejmě, to jsem taky četl, že tam hořela voda. Že tam hořela voda. A je to voda. Díky tomu břidlicovému plynu, ano. Jo. Takže ono tak to byť není... Byť je ta voda, která je čerpaná jako pitná voda z těch zdrojů, i když to jsou podzemní vody, jo, tak nikdy nejde tak hluboko, není tak hluboko uložená jako ten břidlicový plyn. No. Jo, a to je zajímavé, že prostě i přesto někudy to prostě prosakuje skrz ty vrstvy. Do toho. Tak vážení přátelé, my si dáme teď s Karlem Jankem přestávku, 4 hodinky. Vy si poslechněte pár pěkných písniček. No a po přestávce Karel Janko má připravený ty materiály, tak to budeme muset pokračovat. No, budeme pokračovat a v tom. Uvidíme, jestli nám vyjde čas na dotazy. Takže teďka ta přestávka je po přestávce. A ještě jednou tady vítám Karla Janka. Dobrý večer. Ano, dobrý večer. A pokračuji dál v té tak. Materiálu, co jsi si připravil. Ano, ano. Takže prosím vás, skončil jsem, ale neskončil úplně s tím břidlicovým plynem, kterého je údajně v České republice hodně, ale má to svý technikálie a svý nebezpečí při tom jeho dobývání. Ten břidlicový plyn je uložen právě v břidlicových vrstvách a je uložen vodorovně. A umíme, technologicky se už umí, a je uložen tak 5, 6, 7 kilometrech, čili velmi hluboko. Jako. Umí se dostat mezi ty, vyvrtá se svisle, těch 5 kilometrů, nicméně potom je nutno obrátit ty vrtací hlavice do vodorovné polohy, aby se dostali mezi ty vodorovné vrstvy, ty břidlice. Jo, a v tom zřejmě spočívá určitá problematika toho dobývání, že se to prostě technicky nějak musí vyplavovat a čerpat a místo toho se něco dodávat, nějaká voda. Jo. Ale prostě dělá to
dělá to z hlediska životního prostředí velkou paseku, tohleto. Já jsem si právě stáhnul takové informace o tom, že několik světových koncernů již v Evropě se snaží zajistit půdu, čili plochy pro budoucí těžbu, a americký Chevron již získal do nájmu zhruba 400 000 hektarů pobřežních vod po Polsku. ExxonMobil dokončil šestý vrt na severovýchodě Německa a společnost Guardia Morava, dceřiná firma britské Guardily, chce těžit plyn z břidlicových vrstev v okolí hranic na Přerovsku a v části Valašska a na Trutnovsku. Ty v českým ráji. Ano, ano. Hrozně. No, to je Turnovsko, ne. Trutnov. Trutnov, jo. Ne český ráj, jo. Těžaři se ale budou muset vypořádat s problémy, které představují dopady těžby na to životní prostředí, protože ty jsou, to je zatím, co jim to brání asi, jo, to využití. K těžbě takzvaného břidlicového plynu je třeba daleko víc vrtů, než u těžby klasického zemního plynu. Do vrtu se navíc pod velkým tlakem střikují ty chemikálie a další komponenty jako písek, aby se plyn uvolnil z ty horniny břidlicový. Takže to je tohleto nebezpečí, které je i v České republice proto. A zřejmě ty negativa, které se získaly z té Ameriky, ale to jsou otevřené plochy, ne tak jako u nás, že? Ty vesnice, které jsou rozesety. Tak zatím odolávají, no. Takže s tím břidlicovým plynem to není tak jako jednoduché, byť ho je dost a byť by to nahradilo některé jiné ty komodity, tepelné nebo prostě elektriku a podobně, tak zatím jsou s tím takové problémy, že se to zatím neujalo. Takže to je tohleto. O těch emisních povolenkách jsem tady již hovořil, že to vystoupilo zcela úmyslně a oni totiž ještě s těma povolenkama kšeftují, nejenom to, že se to přímo prodává a že je kšeft mezi těma, kdo to narušují, prostě když mají peníze nebo jsou dotovaný, tak je toto. Ale to, co zdražilo, je nejenom ten nedostatek té komodity, toho plynu, elektřiny nebo prostě toho energetického zdroje vlastního, ale oni stáhli emisní povolenky v miliardách korun z oběhu a tím zdražili. To je tak, jak prostě když některýho čeho je málo, tak je to dražší. Některého zboží je nedostatek, no. Tak pochopitelně, tak tohle to způsobilo to zdražení ty energie, ty elektřiny a podobně. Jo. Právě tenhle ten, protože se snaží čím uškrtit prostě tyhle ty zdroje energie, ty tepelný, no. který emitují kysličí kuličity a případně jiné emise. Takže to je k tomu. Zopakuji ještě tedy informaci z mého minulého pořadu, která se týká problému energií souhrně. V roce 1500 bylo na světě 500 000 lidí a spotřebovali 13 milionů kalorií. V roce 2000 bylo na světě 6,5 milionů lidí a spotřebovali 1500 bilionů kalorií, čili populace vzrostla 13krát a kalorická spotřeba 115krát. To je neúnosné. Jediná šance, jak z toho vybřednout, z tohoto hnoje, je vypovědět poslušnost Evropské unii. To, že politici prohlašují, že něco nejde, je jen jejich omezenost a poslušnost evropské vrchnosti. To je to, co já tvrdím, že všechno jde, ne že nejde. V momentě krachu vidím, že to při nějakém velkém krachu společnosti, například zhroucení ekonomiky, válka, větší epidemie nebo jiné politické problémy, že v tom momentě to půjde. Prostě
s daněma si třeba můžeme zatím zacházet, jak chceme, a ne, že Babiš bude říkat, že to nejde. Jde to. Zrovna tak, jako odstřihnout se od západu elektrickýma sítěma, lze, když to bylo. A ne, že budeme poslouchat prostě a platit desetinásobek to výrobní ceny kilowaty. Takže nesmějí mít ovšem ty politici klapky na očích a pod sebou zaběhlé vyjeté koleje. Týká se to jak povolenek, daňových zákonů, inflačních zákonů, obecně hygienických a technologických předpisů. Takže tu populaci jsem už tady řekl závěr. Ještě tady mám jednu zajímavost. Je teorie depopulace země, protože k této směřuje vlastně. Depopulace země nastoupená s růstem blahobytu je jedna z teorií, že prostě s růstem blahobytu poklesne, tak jako v Evropě, v Americe, že poklesne počet narozených dětí, jako jo, že nebude tolik dětí, nebude takovej přírůstek. A to je ovšem pro mě časově nerealizovatelné, protože ten přírůstek, to by bylo omezení jeho, je na 50 let. A ne, aby jsme to měli zítra, to budou ty energetické zdroje a ostatní zdroje dávno vyčerpaný, než by se to zrealizovalo. Než ty lidi prostě v té Africe, v Arábii, já nevím kde, omezejí počet dětí. K tomu, proč jezdí naši lékaři do Afriky? Proč tam posíláme peníze? Jo? My tedy budeme tady si šetřit, živit je, léčit je. No a pochopitelně oni budou co? Budou se množit. 7%, ano, 7% přírůstky, že jo, jsou tam. No, 5-7 dětí. Klasicky to je vidět na Nigérii, no, která měla v roce 50 asi 30 milionů lidí a v roce 20 to bylo přes 200 milionů. Milion, ano. Takže to je prostě padlý na hlavu tohleto, proč je krmit, proč je živit, akorát prostě budou rodit se tam děti a pak to bude chtít do Evropy. Hmm. Jo? Čili tohleto bych okamžitě zakázal prostě žádný ceráty s tím, a ať se přirozená selekce, se tomu říká. Závěr tedy z tohohle toho. Současný růst populace, protože to máme tu poslední kapitolu k tomu, je enormní zátěží pro všechny výše uvedené faktory zdrojů. Dá se říct, že při střízlivém a uspokojivém dobrém způsobu života by se mohla běžná populace Evropy, Ameriky docela dobře uživit. Ale to se neděje. Další zvyšování populace i životní úrovně Asie a Afriky je neúnosné. To již je drancování země. Problém monopolního kapitalismu spočívá v tom, je to takové heslo, že je dostatek zdrojů pro chudé, ale je nedostatek zdrojů pro bohaté. To běželo takové okřídlené heslo tady už je. A celý systém zdrojů a jejich využití je silně nabouráván politickou situací a nebezpečnými hrátkami o jejich exploataci západními politickými, hospodářskými i zákulisními strukturami. Pracující lidstvo je jenom jedním z prostředků zdroje zisku. V souvislosti s rozdílným pohledem na situaci mezi tou nejstarší generací a nejmladší generací, což je třeba Anon a nejmladší je Piráti, že jo, si pokládám otázku, jaký je rozdíl mezi staršími lidmi a mladými lidmi? No, moc meditací by bylo hodně k tomu meditaci, ale já tvrdím, že je to jenom jedno. Je to v životní zkušenosti, který máme. Právě ty nás formují a formují do těch pozic, které zastáváme. Pamatuji nedostatek potravin po válce, jsem válečný dítě. Lístky na potraviny, později i lístky na benzín byly. Vypínání elektřiny. Jeden čas prostě v 50. letech bylo pravidelné vypínání elektricky v zimě, večer. Jo. Takže to, a další by se našly, další omezení, které byly. Byl to ten krach třetí pětiletky.
a myslíme na to a myslím a přemýšlíme o tom i v té... My máme zkušenost, tím jsme to zažili. Ano, protože jsme to zažili. Takže to by byl k těm zdrojům rozvoje lidstva. V podstatě jsou omezené, nejsou neomezené. Některé víc, některé míň. A některé to dochází tak daleko, že prostě už skutečně nejsou fyzicky. A to je v podstatě závěr tohoto boje o Sibiř. Protože ta Amerika a ten další rozvojový rozvinutý a ta Evropa se potřebuje dostat k těm zdrojům. To je celý tohleto k těm energetickým zdrojům, k těm surovinovým zdrojům, k tomu kovu, k ty naftě, tomu plynu a tak, aby prostě každý tam zákon zisku nutí ty spolky, ty výrobní, obchodní a tak dále, každý rok zvyšovat tu produkci o 2%. To je taky ten inflační cíl do těch 2%. Ale aby to přesáhlo ty 2%, aby v podstatě ten systém fungoval. A pokud ho nemají, čím jaksi saturovat těma zdrojema, no tak to krachne prostě ten systém jako takovej. A to je celý závěr tohohle toho. Mám tady ještě, ale nechávám si na další, v souvislosti s tímto tématem i vojensko-politickou situaci ve světě a zvláště v Evropě jsem si položil dvě otázky. Co by se stalo, kdyby dnes nastal rozvrat Ruska tak jako za Jelcina a Rusko vstoupilo do EU? A druhá otázka, o co v současné hektické době jde? Monopolně kapitalistický systém je v hluboké krizi a hledá možnosti další existence. A to budou otázky na příště. Ono, v podstatě můžeme se o tom chvilku pobavit. Ten kapitalistický systém dosáhnul svého vrcholu a limitu zhruba v 85. roce. Už, ano. Protože od 85. roku se tam začala objevovat místama recese. Jo, vem si automobilový průmysl ve Spojených státech, železářství ve Spojených státech a tak dále. No a teďka, protože Spojené státy jsou hlavní tahoun kapitalistického systému vůbec, tak nejsilnější ekonomika světa v té době to byla, tak oni potřebovali najít nový odbytiště. A proto přišlo to 89. Evropa, ano. Jo, protože, a to tež by se stalo s tím Ruskem. S tím Ruskem. To je úplně kopírování. A ono se to za toho Jelcina už začínalo dít, že jo? Parcelace Sibiře. A vem jenom, jak tam za Jelcina se tam najednou vyrojili miliardáři, který uzurpovali si majetek, který byl národní v té době státní. Mm-hmm. Jo, no, takže tam by nasledoval de facto rozvrat toho Ruska a oni teďka, ale Karle, ještě jeden problém tady je, ty si to nezmínil. Zmínil si Sibiř, to je jeden problém. A druhý problém ale je Arktida. Oni se tam objevili pod mořem v Arktidě a to není moc hluboký. Ale to je ten Jamal tam tohleto. Tak se tam objevili šílený na ty ložiska ropy a plynu. Ano. A proto teď už říkají politici a ty vojenští experti, že se tady začíná rozvíjet válka mezi Spojenými státama a především Anglie a Ruska o Arktidu. Ten Jamal, to je poloostrov takový, který je, když jsem tohleto připravoval, tak jsem se právě díval skrz ten ropovod Jamal, který je, ale on je pojmenovaný po poloostrově, který leží přímo na sever od Uralu. Tak, jak je ta severojižní orientace toho pohoří, nad tím, řekl bych, v té asijské části částečně leží tenhle ten poloostrov, je to v severním ledovém oceánu a tam jsou ty největší ložiska plynu i snad i ropy. Protože já jsem někde četl, že tam objevili právě v těch arktických nalezištích ropu na... která tolik ropy, že by to stačilo světu na 150 let. No a to víš, to je něco pro ty Američany a Angličany a tyhle ty korporace, tak to je něco jako červený had a nebejka.
No, takže zatím tu Arábii ovládají jako pro tu naftu. Mám, neví se, kolik ta Saudská Arábie toho má, ale nicméně oni se snaží. Hlavně by se chtěli snažit, aby to získali přímo. Teďka už vážení přátelé, Karel, to skončil. Skončili jsme jasně, protože to necháme na... Tak se můžeme pustit do vašich otázek, takže můžete psát otázky, můžete i volat. Takže tady v první, jsou tady jenom dvě zatím otázky, tak já přečtu první. Dobrý večer, prosím o informaci, kolik procent námi vyrobené energie posíláme na energetickou burzu. Děkuji, zajímavý pořad, Lenka z Vrchlabí. Paní Lenko, tady byl před časem energetik Hynek Beran, který to tady o tom mluvil, já nevím, to asi měsíc a půl, zase ho sem pozvu. A my v podstatě my musíme dávat 100% vyrobené energie, musíme dávat na přes tu energetickou burzu. Takže tady je paradox. Vyrobíme v našich elektrárnách elektriku, elektrický proud. Ten elektrický proud rozvádíme našimi vlastními sítěmi do našich vlastních domácností. Neopustí ta elektrika fakticky české území, ale fakticky my ji musíme, to množství, které tady odebereme, tak musíme platit té evropské burze v Lipsku. To je ten paradox. Je to to samé, jako kdyby člověk jel autem z Prahy na Kladno, ale musel platit jízdné přes Lipsko. No. Vůbec by to ne to. Tak vezmeme si sluchátka a máme tady první telefon, tak já ho vemu. Dobrý večer. Dobrý večer, panové, tady je Bohdan ze Slezska, zdravím pana Kapala i pana Janka. Perfektní pořad, analýza. A chtěl jsem se zeptat, jak by nejlépe v budoucích 5 letech financoval byt mladým lidem. Jakým způsobem při dnešních těch cenách inflací a všechno, jak by to on viděl, jak syn. A zda dojde spravedlnost už v příštím roce, nebo v letošním roce, na ty mega zloděje a kolaboranty. Jestli na ně přijde, tak jestli se budou nějaký soudy a tak. Nebudou. A díky za pěkný večer a za odpověď a ať se mu daří ve všem a hlavně štěstí, zdraví v novém roce. No, děkujem. Díky. Ale prosím vás pěkně, to je převis finanční nabídky, který vytváří v podstatě růst cen těch bytů. To je jeden. A již jsem tady před nějakou dobou, půl rokem nebo kdy, hovořil právě o tom, že ten růst právě způsobuje to, že nebo je způsoben tím, že ty banky vydávají ty svoje nekryté peníze jako zálohy nebo platby na byty. V podstatě já bych to viděl asi tak, musíme si uvědomit, že tohle to má dlouhodobé kořeny. O tomhle tom se už dohadovali ti nejvyšší bankéři v zimském klubu v roce 1965 a tam v tom roce 1965 a to my jsme byli mladí a nic jsme si to neuvědomili, oni už rozhodovali o budoucnosti Evropy a světa a tam se tehdy rozhodlo, že se musí snížit obyvatelstvo země. Čím se sníží? Jeden ze způsobů je samozřejmě, že se sníží plodnost. Teďka uvidíme, co dělají ty injekce na plodnost. Teďka už se o tom hovoří lékaři, kteří tomu rozumí a virologové. Ale druhá věc je znemožnění vlastního bydlení. Postupné. A ono to šlo pomaličku. Takže já nepředpokládám, že by se v současné době stalo něco, co by mladým lidem umožňovalo bydlet nebo získat vůbec svoje vlastní bydlení, protože hypotéky to je něco šíleného, teď se budou zase zdražovat. Domy, stavba domů, to vyrostlo do takových výší, kor teď. Já jsem nedávno četl, Karle, že
spousta stavebníků přestává stavět a prodává rozestavěné domy. Ano, ano. Protože ten nárůst těch cen těch toho materiálu je tak vysoký, ano, že oni už to z těch hypoték nejsou schopni utáhnout. Jistě. Ale já, Láďo, já jsem to tady před nějakou dobou, jestli těch půl rok nebo kdy, říkal právě o tomhletom, jsme hovořili tady. Ano, to hovoříme často tady. No, a je to především tak, že ty banky mají 10% svého kapitálu a 90% jsou to klouzavý peníze, které jsou virtuální jenom. Jo. A oni půjčují tyto peníze, čímž v podstatě vytvářejí inflaci. To je jeden důvod. Druhý důvod je ten, že ty stavební podniky, které stavějí, to taky stavějí na úvěr. A čili jeden zisk jde tomu stavebnímu podniku a řekl bych, ten první, ten jde jako zisk v bance. Od toho stavebního podniku. A druhý zisk jde v podstatě od toho člověka, který si půjčuje u ty banky. Čili tam je to dvojím ziskem zatížený. Ale virtuální peníze se půjčkami změní na reálné peníze, které musel někdo vydělat. Ano. Tak bohatnou banky. No samozřejmě, vždyť prosím vás, banky vyvezly v roce, ty tři hlavní banky koupily ten Raiffeisen, že jo, National Nederlanden kterou myslíš? Spořitelnu. Erste Bank a Societe Generale, že jo, je ta třetí. Ty koupily tyhle ty české tři banky, čili Komerčku, Obchodní banku a Spořitelnu za 100 miliard korun. V roce 2009 si vyvezli dividendy 100 miliard korun, čili jednoroční zisk v podstatě to je. Ano. Trvale od té doby vydělávají, nebo řekl bych, produkují pro své akcionáře zahraniční kolem 70 až 80 miliard korun. To odtéká z České republiky. To je jeden z těch důvodů, o kterých jsem mluvil tady, že nesmíme mít klapky na očích ty naši politici a jet ve vyjetých kolejích. A největší sranda je, že Erste Bank je malinká bančička, která už by dávno zkrachovala. Nebýt nás. Nebýt Český spořitelný. Která všechny její akcionáře živí a živí je velmi dobře. No. A teď, když si vemu, že to byl Miloš Zeman jako premiér, který nejdřív nacpal sanaci, útok na banky v podstatě, tak byl sanaci ve výši 24 miliard korun z rozpočtu oddlužil Českou spořitelnu a pak i za tu samou cenu prodal ty Erste Bank. No. To znamená, že náš český daňový poplatník Erste Bank zaplatil Českou spořitelnu, která produkuje 100 miliard korun ročně a to odchází. Takže pokud se vrátíme k té otázce toho posluchače, tak tady příliš rad nedáme asi, Dnes se to. To sami za téhle vlády, já jsem nevěřil Babišovi od samého začátku, ale říkal jsem si, přece jenom on nastoupil razantně před těmi 4 lety a když vůbec nastoupil před roce 2013, tak řval, že se podívá na ty zloděje všechny a že se budou divit, jak budou soudní procesy. Podívej se, ale nestalo se nic. Nestalo se nic, ale přitom to samý on zopakoval v loni, tuším v březnu nebo v dubnu v parlamentě, kdy jim tam vycinkal všechny ty zlodějiny. Ano, ale nic neudělal, podal trestní oznámení, nic, to ne. No. Nic. Jo, takže ani pro Bohdana ze Slezska, že by se tady ty podvodníci nějak dostali, vůbec ne. Naopak to se přikryje. Tady spíš budou zavírat lidi, kteří tady ukradnou, já nevím, 10 tisíc někde někomu, ale tyhle ty miliardové podvodníky, těm se ještě budou klanět. Tak jdeme dál. Dobrý večer. Německu zaplatíme větrníky a fotovoltaické elektrárny
a oni pak nebudou platit emisní povolenky. Ano, to je pravda. Ano, to je to, co jsem říkal. Pokud bychom chtěli odstoupit z burzy v Lipsku, museli bychom znárodnit ČES vyplacením převážně zahraničních podílníků. Ti by nás jinak zažalovali, protože na burze také vydělávají, takže by se jim levný prodej napřímo spotřebitelům, jak by měla chtít vláda, nelíbil. Díky za zajímavý pořad, píše Jiří Hájek. No. Pane Hájku, máte naprosto pravdu. Ano. Ale ono by to šlo. Ono by to šlo, stejně také to udělali Poláci, kteří oznámili, že odmítnali ten podvod s těma emisníma povolenkama a budou si prodávat elektriku doma vyrobenou za ceny, které budou chtít. To by musela být odvaha u těch politiků. Tak. A to není. A u téhle rády to už vůbec nechci nehrad. Ani říkat do etéru nebo do toho, do drátu. No, do éteru. Jak bych je nazval? No, přesně tak. Takže to banda hajzlu. To vůbec nehrozí tohle, že bychom to udělali. Tak další dotaz. Dobrý večer, vážení. Pozorně poslouchám další skvělý pořad. K tématu emisních povolenek, ale já vemu nejdřív telefon, pak to dočtu. Tak, dobrý večer, slyšíme se. Dobrý večer, pane Kapale, dobrý večer, pane Janko, no. Telefonu Mirek Suchopák. Zdravím. Pane Janko, zdravím vás, pane Kapale. Pane Janko, vy jste hovořil o tom, že bychom se měli odstřihnout od západu. Naprosto souhlasím, ale mám otázku. Neměli bychom si předtím, my se ještě odstřihneme, vybudovat alespoň nějakou základní infrastrukturu, alespoň nějaký ryze český podnik s potravinama, obchod. No, určitě. Děkuji za odpověď. Ano, pane Suchorá, teď to k tomu celý tento pořad vedu. Prostě to zděšení, že máme na jedné třetině produkci zemědělskou produkci, která nás živí, na jedné třetině jakýkoliv výpadek, ať už násilný, nebo umělý, nebo přirozený, prostě, že se tady převalí nějaká vlna, no tak jsme na dně. Prostě, jak kolega říkal, do 3 dnů jsme vyhladovělí. Pane Mirku, já vám poskytnu příklad, názorný příklad. V Německu v 18. století si řada takových vesniček řekla, že se nenechají vydírat těmi feudály. A ono už to bylo na rozdíl mezi feudalismem a buržoazí, tedy jako průmyslovým, po průmyslové revoluci. A oni si vytvořili vlastní výrobní jednotky na všechno. Od zemědělství řekli, ty budeš pěstovat brambory, ty budeš pěstovat krávy, ty budeš pěstovat nebo chovat dobytek a to prasata. By udělali si vlastní peníze a obchodovali jenom v té oblasti asi jednoho okresu mezi sebou a chtěli se vyčlenit z toho systému, který je odíral. A ono jim to začalo prosperovat. Rozdělili si úkoly, rozdělili si práci, vydávali vlastní peníze a najednou za ty jejich vlastní peníze tam v těch oblastech, v těch vesnicích si ty přišetší zvenku mohli koupit mnohem lacinější než vedle. Jo. A víš, jak to dopadlo, Karle? Vláda tehdy tam na ně poslala vojsko a zmasakrovala je, protože by to byl vzor pro ostatní, jak se osvobodit od toho feudálního útlaku. Takže to je jediná šance. Já k tomu mám pochopitelně nebo nepochopitelně celou jako návrhy nebo mě prostě to, no teďka nevím, co s tím udělat. Ta je otázka, co udělat s touto republikou, co udělat s tím hospodářstvím. Primárně totiž odstřihnout se úplně exitem. To by bylo prostě tohle, ale nemůžeme to udělat sami. Museli bychom to udělat v rámci té východní Evropy, Polsko, Česko, Maďarsko, Rakousko, ta jižní Evropa, ta bývalá Jugoslávie, Bulharsko a tak. Prostě to, kde to ještě není zdegenerované obyvatelstvo, nemá zdegenerované obyvatelstvo. Tato. Obyvatelstvo bývalých postsocialistických zemí, který si ještě drží Určitou úroveň. Myšlení.
Takže to je tato otázka tak kardinální. Druhá věc je, protože tohleto prostě by jsme tady okamžitě měli vojska. Druhá věc je, co bych jako reálné navrhoval, je vypovědět Lisabonskou smlouvu. Tady jsme vázáni dvěma smlouvama, především s Schengenskou smlouvou a později tedy Lisabonskou smlouvou. Ta Schengenská smlouva, ta je o ekonomice. Ta Lisabonská smlouva je o politice. Ta je, jak nastolit tu diktaturu, jak nastolit ten centralismus, jak nastolit tu vládu těch korporátů. To je celý ve 400-stránkový knižce, respektive v podstatě předělaný ústavě o Evropě, která, protože neprošla, tak ji nazvali Lisabonskou smlouvou. Jinak to mělo být už jako Evropského společenství. Takže pokud by měl někdo z těch našich politiků, ale co tam dneska je, ta rozhodně to nebude. Takže a neměl k tomu odvahu ani ten Babiš, který kličkoval mezi Evropskou komisí a republikou. Takže pokud by k tomu někdo měl odvahu, tak stačilo by vypovědět prostě tu politickou stránku věci, to znamená tu Lisabonskou smlouvu, a ponechat to hospodářství, které by si v podstatě udělalo už pořádek. Nebo dalo by se udělat pořádek v tom. Jenomže, Karle, ona Lisabonská smlouva nelze vypovědět. Tam je totiž pasáž, že to nelze vypovědět, pokud ten vypověditel by chtěl zůstávat v Evropské unii. Ergo, ten, kdo by chtěl vypovědět Lisabonskou smlouvu, musel by nejdříve vystoupit z Evropské unie, které je ten mechanismus vystoupení z Evropské unie, tam je popsaný. No a ten je problematický. Ten je problematický. Ale, Láďo, já právě si myslím, že ta ekonomika by se zachovala tak, jak potřebuje, jo? Ta politika ne. No jistě. Jo? Ne, ale tady je snaha zničit Evropu. Jako takovou. Jako takovou. No. Tohle je v programu Nového světového řádu už strašně dlouho. Ale já tady mám dotaz na tebe. Dobrý večer, pánové. Mohu se zeptat hosta, kolik máme zásob uhlí pro naše uhelné elektrárny v České republice? Děkuji. Neočkovaný Michal 62. No, zdravím ho, jako řekl bych pokrevního. Čistou krev, jako jsme my. Ano, prosím vás, nejdřív to bude tomu. Jsem neočkovaný, chodím kam chci, kdy chci, 2 roky, jo. Testy mám vynikající, já nevím, co jiného už bych mohl dělat. Prostě jsem trvále venku a na všech demonstracích a žiju. Ale k tomu. Jsou nějaké ještě 3-4 miliony tun, jsou v té západočeské pánvi. Nevím, jak dalece je Ostrava vyrubaná, ale ta už je dost, takže mnoho uhlí prostě už není. Je to tedy na několik roků, ještě by se dalo v těch teplárnách topit, Prunéřov a podobně, jo. Ale tak ono to je taky tajené, jo, kolik je zásob. Ano, ale já si myslím, že tam bylo kdysi, když jsem to sledoval, tu privatizaci té Mostecké uhelné, tak tam bylo. Oni koupili totiž tenkrát koupili zhruba 9 milionů kubik tun, miliard tun, a teďka vidíš to, bych se to... Vím, že 9 v ty privatizaci, a hned se proláklo toho, že to je 13, že prostě to koupili velmi levně, protože... Čili já operuju stále s těma 13 miliardama tun, které tam jsou ještě, čili... Něco je 8, 9 je vyrubáno, tak ještě 5 bych tam měl. No, ono to záleží na tom. Jestli se pamatuješ, tak začátkem 90. let byla v televizi pořád problém, jak vystěhovala ta Mostecká uhelná vystěhovala tu vesnici a bourá se tu vesnici, no. Že se bude rozšiřovat ta těžba toho uhlí. No.
Nakonec si teda zbourali tu vesnici, lidi vystěhovali a ono se to netěžilo. Takže tam v těch místech ještě budou nějaká ta ložiska, jo? To já nevím. Že tam jsou, no. Ale kolik tady máme uhlí, já jsem to taky nikdy nenašel. Ne. Tak jdeme dál. Dobrý den, ty zásoby ropy se nacházejí v Jenisejském zálivu. S pozdravem, Mirek. Ano, v Jenisejském zálivu. Já jsem to taky četl. No, je to, jo. Ale ono to není všechno. Je to Severní moře prostě. Severní ledový oceán. Severní ledový oceán. Ale ono to není všechno, co se tam nachází. Ono to tam ještě jde až za zemi Františka Josefa. Jak jsou ty ostrovy, ruské ostrovy země Františka Josefa, tak tam jsou taky nějaké naleziště pod mořem. Podobně jako to těžejí Norové. Norové těžejí tu ropu typu Brent, tomu říkají. Ano, to je velmi čistá. To je velmi čistá a těžejí to z moře. To znamená, že tam někde takový to je a proto tam se rozčilovali ty Američani tenkrát, jakým právem si Rusové zabrali pro sebe zemi Františka Josefa. Hmm. Jo, takže... Ale vůbec, oni by chtěli totiž na to Severní moře, aby bylo... Mezinárodní, ano, aby to nebylo rozvezený na ty různé státy, ano, protože tam má Rusko velký prostor. Teritorium. Velký teritorium. Samozřejmě Američani neumějí 200 let nic jiného, Karle, dělat, než trancují svět. A svoji populaci vlastně původně vybili. Tak, já se ještě skutečně musím vrátit k tomu, také jsem to tady sděloval. Amerika vydělala na první světové válce, vydělala na druhé světové válce. Na první světové, protože nikdy ji nepostihla jako takovou. Od roku 1866 neválčili nikde jinde než ve světě. No. Na první světové válce vydělali tím, že dodávali potraviny do Evropy, protože Evropa nebyla zavedená, nejenom za to. Chlapi odešli na frontu, ženský to nezvládli a Evropa nebyla připravená na poziční frontální válku. Vždycky ta válka do roku, do toho 19. století byla taková, že se střetly vojska, za tři dny se pobili a odešli. Teď se to stalo to, že se ta válka stala poziční a čtyřletou a na to nebyli připraveni s zásobama, že? Takže Amerika dodávala do Evropy potraviny. Druhý světové válce dodávala do Evropy zbraně. Na obou válkách vydělala koncentraci kapitálu a v podstatě po Anglii, po Velké Británii převzala tu vůči roli. No a to je celý to, co se dneska nemůže s tím smířit. Protože pokračuje stále stejně. Já jsem tady měl pořád ještě s Joe Doležalem ze Spojených států kdysi právě o tom, a já jsem to měl tehdy zmapovaný, najdete to v archivu, kdo vydělal na první a druhé světové válce a třeba jedna z nejvíc vydělávajících firm na první světové válce, kromě samozřejmě těch DuPontů, který dělají ty zbraně normálně, tak byla firma Union Carbide. Union Carbide, která dodávala do Evropy obou válčícím stranám do té doby, než vstoupili Američani do války, dodávala chemikálie na výrobu střelného prachu a nábojů. Ano. Teprve to samé až do operace Overlord pomalu, nebo do té doby, než vyhlásilo Německo, teda Amerika Německo válku, tak Američani dodávali i Němcům dodávali to, co potřebovali, železo, ocel. Já tady čtu teď na pokračování knížku Hitlerovi generálové od skvělého ruského historika Bezimenského, kde to právě teď jsem to četl, jak ty firmy, ty korporace nadnárodní dodávali Německu to, co chtěli. A to třeba i francouzské firmy, které jim dodali poslední dodávky, když už se valily tanky německý francouzskýma silnicema. No,
A platilo se to přes Švýcarsko. A platilo se to přes Švýcarsko. Já se vrátím ještě opět k jednomu tady rozhovoru, který jsem měl, pořadu. A to, proč vznikla první světová válka, proč vznikla druhá světová válka. Vždycky to bylo z nedostatku zdrojů. Tak, jak dneska to tady vysvětluju, tak to bylo z nedostatku zdrojů pro rozvoj toho Německa. Za první světové války, proč zaútočili Rakušani na to, na Srbsko? No, protože Německo potřebovalo udělat tu železnici Berlín-Istanbul, aby dováželo suroviny, protože samo je nemělo. Ve druhé světové válce potřebovali potraviny, proto to šli na Rusko, protože potřebovali Lebensraum. Historikové se shodli v kostce. První světová válka byla válka o kolonie. Německo a Rakousko nemělo vůbec kolonie. Byl to svazek. Německo a Rakousko bylo Evropě největší stát, když se spojilo Německo s Rakouskem, Uherskem. Jo? A neměli kolonie. Rakousko, Uhersko nemělo, Německo mělo pár ve Sejně a Vry. Ve druhé světové válce se jednalo o prostor, o Lebensraum, jak se říkalo, prostor k životu. A v podstatě se jednalo o nerostný, za druhé světové války, za nerostný bohatství. Obilnici. Za prvé Ukrajina, obilnice Evropy. Za druhé Sibiř, zásobárna všech nerostných surovin. Ano. Baku, ropa. Baku, Rumunsko, ano. Moldavsko, tam byla ropa. Tam směřovaly ty útoky. Ano. Takže bylo to zase jenom o zdrojích. O nic jiném to nejde. A to je skutečně zakončení toho dnešního tématu, tohleto. A teď, jestli se hovoří, ještě máme minutku, o třetí světové válce, tak ta bude zase jenom o ty zdroje. Ano. Ty jsi to tady říkal. Američani a především Angličani stáli za oběma druhosvětovýma válkama. O tom si někdy můžeme povídat. To byly především anglická diplomacie. Jo, ta zavinila dvě světové války. Tak ty, kdyby byla třetí světová válka, tak budou přesně o ty zdroje na Ukrajině, na východě Ruska. Proto mě zaujalo toto téma, i když je 50 lety, tak mě zaujalo prostě, že znovu a znovu se to v podstatě vtírá. Jo? Všechny ty informace, které jsou prostě v současné době o Rusku, o Ukrajině, o Německu, tak směřují k tomuto, k tomu zdrojům. Ano. Je to jenom válka o zdroje. Vždycky tak. Tak, vážení přátelé, to bylo dnešní povídání se skvělým Karlem Jankem. Karle, díky, že jsi si udělal na nás čas. Je to vždycky pěkný povídání. No a my se s vámi pro dnešek loučíme a ze studia Beta a já vám přeju osobně dobrou noc. Tak já také přeji dobrou noc a řekl bych, držte se. Držte se.